meyer meyer masay masay say bar bar ber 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 na bar tatar katar si uchiya na katar hudba a vlastně hudba i jako jiných kultur byla pro Čapka tedy prostředkem poznání člověka a světa. Jeho vlastními slovy, Vojtečka, někdy vás ta hudba bude tahat za uši, ale přemýšlejte potom o podivné duši lidí, kterým je požitkem to, co vám bude trýzní, a podívejte se bohaté složitosti světa, lidských ras a jejich zvláštních kultur. Takže to je takový úvod k dnešní poslechovému pořadu. Tak teď teda ještě všeobecně Čapkova diskotéka. On ji shromáždil převážně mezi lety 1928 až 1933, když ji v roce 1980 předali Čapkovi dědicové Náprskou muzeu, čítala 462 gramofonových desek o hrací rychlosti 78 otáček za minutu. Přibližně polovina těch nahrávek je právě z mimoevropských oblastí Amerika, Afrika, Asie. Těmi slabikami, z těch slabik se pak sestávají taková slovíčka, fráze. Hagetete, gintete, kegenana, katum. Bar bar ber ber ap ben na bar tatar katar si uchi ya na katar.